my live stream. Que eu deixo. Oh, tô me ligando para lá. Não, não vai ver, não tô me ligando para lá. Minha marca ainda tá aí. Então, se tu tá regendo, você vai dar a tua lá. Acho que tá aí mexendo na bateria, mano. Isso também. Deixa eu ir meu outro tipo. O que sai? O que sai? Tá segurando, tá aqui, tá? É, peraí, peraí. Tô vendo aqui, tá? Tengo que saber que comenté. Ajá, no, no la comentó. Vamos a ver. Que no está bien, ¿eh? A ver, bájate. Toma, toma, toma. No fan, si, si, cof, poja, ya la voy. Se tosa de toque, chile. La pierna. Будем мусить лукать так-то, а так зачем? Короче, я бы сам сказал так-то. И... да, а то... Хотим дала добра. Чё? Нет, чё? Я? Мой Xbox. Да, моя телка, мой Xbox где там. Видите? Я сниму очень так-то камеры Xbox. Рамона, я кстати была. Супер Марвел, не все так и просто. Марвел, Супер Марвел, Лего Марвел, Супер Марвел, так и просто.
Ovladačík. A je hra. No, a tu jsem... Aha. Jaj. Já jsem to napadlo, teraz už pol hodinu rozmýšlel na tím, že to mám spravit. Komentál. No, komentál. Nebude se mě rozmýšlet. Nie, ale ja to nikto není. Napíšem z toho, že ako by som sa do školy pozrela na stream. Není. Stačí mi mačka písko, alebo... Tak, čo si tam tam nevyskočí? No, baví ho! Musel som dávať nové baterky. OK. Vlastne. Jednoduché. Haló. Čo tu mám teraz spraviť? Hore mi vyskočí. Ha, hore. Ešte. Čo? Hej, pohoda. Piňačky. OK. Čo tam? Kde? No peňažky mi dajte. Môžem si potom zapnúť, kde je to... Aha, ja som to odpočítala. Tá, teraz si ho zaujíme. Že by stále nenačítala. Aha. Mám tak, že to dajú všetko. Ešte nie, niečo mi sa všetko. Dobrýko. No. Takže, Amerika. Poď, poď. Nie, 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 ja som zase skúšal. Ja neskočím na to. Zaraz by to malo ísť. Nie. Prosím. Ja si šli to. Ešte musím nazvierať, ono je to jeden taký. Kde? Tu ste. Tu ste. A mám vás. 45. Ale peniaze nie sú ešte také vás. Dal som si novú hru, ale vôbec sa nie je dobre vidieť. Áno. Ja aj vlastne veď to musím preskočiť toto. Asi si to nejako položím, aby som to nemusel držať medzi nohami. Áno. Mister von Tustik. Viem, čo s ním mám robiť, ale na to tu vyfliaskam. Ide dovnútra, ide dovnútra. Aha, dobre. Nevidel. Dobre, to sa tu dostajte, my si tu budeme vidieť, ale budeme vidieť. No to bude také dobre. Asi? Áno, asi presne tak. Etony. Luigi. Takú dostať tým malý skrčok, oný. Lukovský. I want to go. A ďalší. Ja som to dal. Kapajte. Kapajte, papajte. Mám 5 z 5.
Plesk, tacka, placka, placka, bum. Ty ešte tak dostaneš. No. A kde sa dostávali? Aha, kde sa vypol mobil. Aha. Dobre, tak nič. Poď, ideme. Pomôcť. Kapitán. Ameriko. Zastrelím. Je tam drv mistra Bluháče. No. B. Oh, yes. Dobre, tak to idem poskladať. Čo si sa poskladám, to si aj vy... Odskúšam. Čo? Ale áno. Ale áno. Aj, aj. Teraz Peter Parker. Tieto začiatočné misie sú tak nudné. Misie sú velice nudné. Haló? Ešte sa točí? Haló? V pohode? Všetko? Jaj, ježiš, už sa, ježiš, tu prestalo točiť. O, super, dobre. A ideme takto. Vyšíme si niečo. U moja noha, keď je to. Niečo také, čo by nevadilo. Spiderman. Čo stará zvlá, to je jedna. Ja chcem. Omafak. Hello. Hello, dark and smile, friend. Ježi sa sa jim uveri, si pustím. Ne, nechcem toto. Chcem, tak, okej. Okay. Od začiatka. Do počuva, že hodí ľudské. Thank you.
amazing. Hello? Hello? Halo? No? No, ty čo mi oznámuješ svoje kroky? Teraz som vstúpil. Teraz si vstúpil, nie tieto kroky. Kroky... No tak som nevidel, či idem vám povedať. Ne. Počkaj, aký počku? No, bol si na tom obede? Hej. No? A čo bolo? Počkaj, musíš si spomenúť. To právne. Tuším, že nejaké meso, ale neviem. Dal si ešek? Ale dali mi jesť. Nie, ale dali mi jesť. Ty si mi není šakel. Ale nie, fakt. Dali mi jesť. Ty ma nešal. Nešalím ťa. No. Bol som na obede, bol som hladný strašne. Mhm. Si si istý touto vetou, áno? Áno, som. No, dobre. A bez šeku si išiel. Hej. Uh-huh. A aj tak by mi to už nezobrali, že šek. To nevadí. Ale toto. V pohode mi dali obed. Áno? Mhm. Uh-huh. No, dobre. Neviem, či som si ho zabudol pípnuť, alebo... Mhm. Lebo tam bola dosť veľká rada. Mhm. Mal som skoro vybitý telefon, takže som sa nemohol hrať. Vybitý telefon, tak som sa nemohol hrať. Mhm, to je strašné, že? No. Idem. No, dobre. Tak ja už končím pomaly. Nehovorím tebe, hovorím Janke. Čo? Ja už pomaly končím a robím si poriadok a idem. A zastavíš sa ešte niekde na kave? No, ideš za psom hlavne. Nie. Áno. A mne je zima, ja už som naspäť v Perinke. Dobre, tak už v Perinke. Jej. Úlohy si prosím ťa zožeň. Ja, dobre, hej. Pomeneš úlohy, áno? Mhm. Pokiaľ pri ňaných máš úlohy dohnané. No, dobre. No, čau. Čau. Čo? Môže? Čo? Haló? No, ver. Niečo si pozrieme. Livestream? Ja. Čo? Ja, to tu bolo ešte zo starého. No neříkejte. Tak, co tady máme? Lekárničku, to si vezmeme. A jen tady čeknu, jestli tady někdo nejde výborně. Cihly, tohle. A další náboje. Já si asi vezmu i tuhle zbraň, protože já nemám nic na dálku zatím. Budu
potřebovat, no, to je dobrý. Tak, za chviličku se musíme přesunout do zóny. Máme ještě pořád poměrně hodně času a bude to dobrý. Jak ji najdu? V popisku videa najdeš odkaz na stažení téhle hry. Můžeš si ji zahrát, myslím, že budeš spokojen. Mhm. Tak, jak se to vypadá s mapou? S mapou to vypadá, jsme v zóně, je to dobrý. Můžeme si, a co teďka můžeme udělat? Já si můžu vzít a normálně si můžu postavit a... Můžu si normálně na ferovku tady postavit základnu. A tady můžu kempit. Jako se to takhle dělává v těchto hrách. Ale samozřejmě potřebujeme nejdřív nějaký pořádný kvér, jinak se nikam nepohnem. Jinak se nikam nepohnem a to není úplně ončo. To je další brokovnice. Já se aspoň vezmu náboje. Ty zbraně mají tady několik tříd, jo? To znamená, že třeba tady tohle je zelená zbraň, která je, jestli se nebude to tak první třída, to znamená, že je ta první vylepšená. Wow, ok, a pak je ještě jedna, modrá, a pak je myslím, že ještě fialová, ale těch se nachází, takovýhle zbraní nacházíme teda žalostně málo. Tak další brokovnice, no krucifix. Ok, půjdeme nahoru. Vzhledem k tomu, že si tady nikam nepostavíme, tak tady uděláme základnu. Mrkneme si, tady někdo něco nenechal. Hele. Co ty tady, panáčku? Nechal, co ty tady? Tady kempíš? Na streamu. A nevšimáš si strach, jak se tady pohybuje. Samozřejmě, mám štěstí teďka v té hře, jo, jen tak by the way. On mě slyšel, ale nezautočil z nějakého nevysvětlitelného důvodu. Tak tady je bedna, kterou už on vylutil, takže jdeme pryč. Potřebujeme další zbraně. Potřebujeme mnohem více zbraní. Tady spadlo mnohem více lidí, než jsem původně myslel. Oh lala! Výborně, máme past. Máme past. A to můžeme využít, abychom... Kruci. Kruci, tak to nebyl dobrý granát. Tak, on tady někde je. On tady na mě čeká. Kruci, on rozbil zeď! A měli jsme past, mohli jsme jich placenout. Skončili jsme 55. Já myslím, že jsme celkem dobří. A teďka má i tu pas, ten somrák, nevadí. Jsi můj oblíbený youtuber ze všech, každý den se na tebe dívám. Díky ti moc, plánuju nové věci, takže se můžeš těšit na hezké věci. Taky. Snažím se natáčet Subnautiku, už jsem natáčel 3 videa a furt s tím nejsem spokojený, takže budu natáčet 4. Dokdy bude stream? Stream bude asi zhruba hodinu nebo dvě. Zhruba 2 hodiny by to tak mělo být. Poškrabaný telefon, já jsem ale dřevák. Strašný. Kdy bude další stream na Twitchi? Dneska ve 4 končí stream tady a přesuneme se na Twitch, kde budeme hrát CD Skylines. A tam budeme nové město, takže já tam legračně pojmenovávám a tak dále. Takže jsme viděli, jak to dopadlo dobře. Bohužel ten pán mě zabil a zabil mě teda celkem dobře. To se musí nechat, hezky si mě obešel. A tak dále. Já se potom podívám, jestli existuje možnost založit nějaký public server, kde byste se přidali i vy, ale nejsem si úplně jistý, jestli tohle je možnost. Takže uvidíme. Tak hraju na PS3, já nehraju na PS3, já hraju na počítači, tohle je počítačová verze.